Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dnes po delší době uděláme jeden díl věnovaný poezii sbírce Blues pro bláznivou holku, básníka Václava Hraběte. Zdravíme Johanku, která si tohle na Patreonu objednala. A Hrabě se narodil roku 1940 v Příbrami, ale jeho dětství je spojené především s městečkem Hořovice, kde chodil na Gimple a dodnes se tam pořádá festival a soutěž Hořovice Václava Hraběte. Určená ta soutěž autorům do 25 let. A to věkové omezení není stanovené jen tak, protože hrabě zemřel nešťastnou náhodou právě ve 25 letech. No, on se omylem otrávil s No ale ještě předtím, než umřel, tak studoval na pedagogické fakultě dějepis a češtinu. Byl to taky muzikant, hrál na saxofon a klarinet. A pracoval také jako redaktor slavného literárního časopisu Tvář. V té době skoro jediného literárního časopisu. A problém s jeho dílem je ten, že za jeho života nic nevyšlo knižně. On publikoval pouze časopisecky a veškerá knižní vydání jeho básní vlastně vyšla až posmrtně. A ne, že bych o tom věděl nějaké jako vyloženě zásadnější podrobnosti, ale, ale kolem vydání hrabitových básní se táhly různé editorské spory a nebylo úplně jisté, zda mají editoři dostupné ty verze básní, které chtěl vydat sám Hrabě a podobné problémy. O tom si potom něco povíme podrobněji. A sbírky vycházely pod různými názvy a variantami. No, to bylo víceméně pořád ta stejná sbírka dokola. A první verze se jmenovala Stop Time, druhá Blues v modré a bílé a poslední pokus, nej, jako nejrozsáhlejší pokus o vydání jeho díla představuje právě sbírka Blues pro bláznivou holku která vyšla až roku 1991. Tedy opět 25 let od autorovy smrti. Zároveň je celkem zajímavé, že kolem Hraběte se po jeho smrti začala tvořit skoro až legenda, nebo nějaký mýtus o předčasně zemřelého básníka. Podobně jako v případě že Volkra nebo Ortena, tedy dalších básníků, kteří zemřeli velmi mladí. A mluvilo se o něm jako o českém býtníkovi. Tomu si přispělo i to, že se Hrabě setkal s Alanem Ginsbergem, v roce 1965. A ve vinárně, v poetické vinárně Viole, se pravidelně pořádaly večery věnované čtení jeho poezie. A nejvíce jeho odkazu přispělo asi to, že některé jeho texty zhudebnili různí muzikanti. Především je, myslím, známa všem skladba Vladimíra Mišíka a kapely ETC, no, variace na renesanční téma. To je, myslím, taková klasická rádiovka, která se hraje dodnes i na různých komerčních a rozhlasových stanicích, takže je téměř nulová šance, že byste ji neznali. Jo, nevím jak vy, ale já, když si třeba čtu i um, variaci na neznační téma jako v psané podobě, tak stejně si ji čtu jako tím, <laughs> tou melodí, kterou to zpívá Myšík. Jo. A tohle má hrabě společné s Josefem Kajnarem. Jo. Byl to taky básník, kterého znáte všichni. Díky myšíkově skladbě stříhali do hola malého chlapečka. Jo, ale abych se vrátil k té legendě, která se kolem hraběte vytvořila, tak tam byl problém s tím, že jeho dílo se rozhodl propagovat a popularizovat jistý Mirek Kovařík, který jednak která pořádal ty zmíněné básnické večery s četbou hrabětových básní, ale uh, taky sestavil jejich první knižní vydání. Já jsem zmiňoval ten Stop Time. A to vydání bylo prostě jako diletantské. Kovařík byl bez pochyby jako milovník hraběho díla, ale moc nevěděl, jak si počít při vydávání poezie. A tady se opět dostáváme k mému oblíbenému problému toho propojování autora s jeho vypravěčem nebo lirickým subjektem. Řek Kovařík v ediční poznámce Stop Timeu netvrdo napsal, že z básní je snadno možné zrekonstruovat autorův životopis, že vyjadřují autorovi skutečné pocity a názory. A i když si teďka tady vezmu tuhle tu nejnovější středoškolskou učeníce literatury, tak v ní v kapitole blues pro bázněvou holku stojí dokonce tučně, cituji, lirický subjekt vyjadřuje postoje samotného autora. To, tohle je prostě... Je to štve. <laughs> Další doklad toho, že jak se někdy nějaký nesmysl dostane na papír, když je to třeba ediční poznámka napsaná někým, kdo není editor, tak je potom hrozně těžké se toho zbavit. A kromě toho, Kovařík tu sbírku sestavil tak, aby odpovídala právě nějaké té jeho mytické představě o českém Býtníkovi. Nebo, jak on říká dokonce, Máchovi v Texaskách. A úplně tím, že ho přitom ignoroval nějaký autorský záměr, kontext nebo dobu, ve které ty básně vznikly. Protože samozřejmě můžeme diskutovat o tom, že je podobnost mezi poetikou Hraběho a Býtníku. Určitě tam je nějaká podobnost, ale prostě mluvit o českém beatníkovi mi připadá jako nesmysl, už protože ten, ta beat generation prostě byla spojená s tím americkým prostředím a s tou specifickou kulturou. A prostě v našem specifickém prostředí, že totality komunistické, nemohlo nikdy vzniknout nic, co by jako tomu odpovídalo. No, ale to je jedno, k tomu se ještě vrátíme. A mimochodem tyhle snahy představit hraběte na základě jeho díla jako nějakého českého býtníka pak vedly k tomu, že v 70. letech za normalizace se dostal do nemilosti režimu. Že? Protože Beat Generation u nás sice byla nesmírně oblíbená ve druhé polovině 60. let, ale po roce 1970 byli všichni ti američtí autoři u nás zakázaní. A tak, aby zachránili svého oblíbeného autora, začali jeho vykladači ignorovat nějakou spojitost s Beats a představovali ho Naopak, jako básníka kolektivistického, čemuž editor potom přizpůsobil i druhou knižně vydanou sbírku, tentokrát nazvanou Blues v Modré a Bílé. A tak nám zkrátka několik desítek let po autorově smrti kolovaly českým literárním prostorem různé konstrukce toho, kdo byl vlastně Václav Hrabě. Jenže ty konstrukce nevycházely ze samotného jeho díla, ale z toho, kým se ho jeho editoři snažili udělat. Ať už to byl Vion, nebo Mácha, nebo Bodler, nebo Ginsberg. Jo, a byl to až jistý Josef Peterka, básník a literární kritik, dnes aktivní, který v textu nazvaném Úplně zbytečná legenda upozornil na to, že hrabě nebyl žádný Mácha v Texaskách ani český Ginsberg, ale že bychom ho měli číst v kontextu jeho vlastní doby, tedy začátku 60. let přelomu 50. a 60. let. A především bychom měli jeho dílo vydávat tak, jak to chtěl nejspíš vydat sám autor a nesnažit se z něj dělat jednu býtínka a jednou pomalu komunistu. No. Ale proč vám tohle všechno říkám? Prostě proto, že v případě hraběte byste se měli mít obzvlášť na pozoru, když vám o něm někdo vykládá nebo si o něm čtete v nějaké učebnici. A mě nevěřte už vůbec. Přečtěte si blues pro bláznivou holku a pak mi napište, co se o tom myslíte. No. Ale tohle úvodní varování už by stačilo a tak se můžeme podívat na to samotné dílo. Takže kniha Blues pro holku je rozdělená na dvě části. A i v jejím případě musím začít s nějakými nudnými jako edičními nebo editorskými poznámkami. Protože první část knížky je relativně v pořádku. No, ta obsahuje 12 celkem rozsáhlých básní, které nejspíš hrabě zamýšlel vydat jako sbírku. Ale zbytek knihy zkrátka obsahuje všechny dochované hraběho básnické texty, které jsou navíc seřazené abecedně, což je opět z edičního hlediska zločin. Protože když už chcete vydat básnické dílo nějakého autora a nemáte k dispozici jeho záměr, tak zkrátka musíte najít nějakou metodu. Jo? A ne na sebe ty texty prostě naházet abecedně. Prostě i knižní editor musí zapojit nějakou interpretaci, pokud je to nezbytné a nemá k dispozici autorů záměr. Jo? Protože už v minulosti jsem mluvil o tom, že básně nemůžeme většinou číst jen sami o sobě, že je nutné chápat je v kontextu. A pokud naprostou většinu knížky Blues pro bláznivou holku tvoří texty, které jsou vedle sebe vysázené v podstatě namáckou, tak je tím celá kniha do určité míry že je odegradovaná. A Nemluvím je o tom, že ty texty se v mnoha případech nedochovaly v autorově rukopisu, ale jedná se o nějaké opisy pořízené jeho přáteli posmrtně. Takže se ani nemůžeme být jistí, že čteme v takové podobě, v jaké je Hrabě zamýšlel. Zkrátka, Hraběho dílo to nikdy nemělo úplně lehké. A já dnes proto budu pracovat skoro výhradně s první částí knihy, která tedy představuje jedinou ucelenou sbírku, tak, jak ji zamýšlel její autor. No a tu sbírku tedy tvoří básně, které už svými názvy naznačují, že mají podávat asi nějaký ucelenější příběh, i když se pak ukáže, že to tak není úplně pravda. A když ne příběh, tak aspoň nějaké ucelené sdělení. Protože úvodní báseň se jmenuje Prolog a závěrečná se jmenuje Báseň Skoro na Rozloučenou. A jenom nějaké technické informace, ty texty jsou většinou času nerýmované, i když sem tam se objeví celkem pěkný rým, jsou psané volným veršem, neobsahují interpunkci, a, e, nebo s výjimkou teda znamének, značících spíš nějaké emoce, především v případě výkřičníků nebo apoziopezí, značících většinou nějakou nedokončenou myšlenku či odmlku. No a hned z úvodní básně Prolog je, je jasné, že se lidský subjekt pokouší nějak vymezovat proti klasickému literáctví a proti básníkům. podobně jako to třeba dělal kdysi dávno Halas. Jo, a ten myšlen o těm básníkům, kteří prostě sázejí vedle sebe různé komplikované metafory, jen aby jim to pak znělo jako v úvozovkách správná báseň. Jo, on tam říká například hned na úvod, cituji. Upozorňuji vás, tohle to není přípitek na vaše zdraví. Vy pasáci poezie, koštéři metafor. To není pro vás. Co tu dávám do placu? To pro skutečné lidi, které jsem poznal. Budu teď dělat paňácu. A následuje výčet teda různých těch jeho skutečných lidí, příbuzných přátel a známých. A tohle by skutečně mohlo znamenat nějaké, že gesto, kde se lirický subjekt dobrovolně staví do role outsidera, nějakého společenského nebo aspoň básnického vyvrhela a nejspíše proto ohraběm. Někteří mluvili jako o Máchově v Texaskách. Ohraběm, já mám furt obavu, že to špatně skloním to jméno. To by bylo trapný. A teda těch částečně býtnických motivů najdeme ve sbírce víc. Očividná je tematizace jazzu. Sám hrabě byl jazzman. A ta tematizace teda probíhá ať už pomocí rytmizace veršů, nebo i přímými odkazy na jazzové muzikanty. Třeba na Milesa Davise a jeho trupku plnou vzliku, jak to píše hrabě v úvodní básni. A pokud jste někdy slyšeli hrát Davise, tak víte, že to je celkem výstižné. A zajímavé je i to, když už zmiňuji Milesa Davise, že ta úvodní báseň je sice věnovaná částečně těm obyčejným lidem, které lidský subjekt vyjmenovává, ale je tam i kontrast, protože on je prokládá výjimečnými osobnostmi. Jako byl právě Miles Davis, Fidel Castro tam je zmíněný, nebo Josephine Bakerova, zpěvačka, herečka, vlastně i válečná hrdinka, špionka za druhé světové války, velká bojovnice za rovnoprávnost Černochů a jiných menšin. A zmíněná je zároveň i nějaká anonymní žena, která strávila mládí v Ravensbriku. Ravensbrück to byl nechvalně proslulý koncentrační tábor. Jo? Takže ano, úvodní báseň, nazvaná Prolog se v mnohém podobá býtnické poezii, kolem tomu chrlení myšlenek. Snad, jako dalo by se říct, technikou pásma svým způsobem jo? apolinérského pásma. Svým způsobem se to podobá i Ginsbergovů kvílení. Ale když otočíme stránku, tak zjistíme, že hraby má mnohem širší záběr, než je jenom nějaká bítnická a Polytematičnost a outsiderství a nespokojenost se stavem společnosti. Protože hned po prologu následuje báseň Podzim. Je to úplně typická přírodní lirika, kterou bych klidně uvěřil Skácelovi. Především on tam třeba používá hrabě verš Podzimem ukřižovaný říjen. No to mi zní strašně skácelovsky. A oproti úvodní básni je plná různých básnických prostředků, jako metafor, personifikací. Lirický subjekt v ní na sebe vůbec neupozorňuje. Vůbec už se nestaví do dole nějakého mluvčího generace nebo bítnického rozervance. Jo? A hned po podzimu následuje, že zdaleka nejslavnější hraběho báseň variace na renesanční téma. A tady opět to všichni znáte. Lirický subjekt prostě nahlíží různé formy a podoby lásky. Hrabě navíc používá jo, exotické metafory a přirovnání. Jo? Láska je jako krásná loď, která ztratila kapitána. Nebo Romantickou variaci. Láska je bolest z probuzení a horké ruce hvězd, které ti sypou oknem do vězení květiny ze svatebních cest. A z téhle básně zase můžete hezky pochopit, proč srovnávali hraběte s máchou. Protože láska je jako večernice půjící černou oblohou, náš život hoří jako svíce a mrtví milovat nemohou. To skutečně zní jako monolog nebo vnitřní monolog nějakého máchovského hrdiny. A oproti druhé básni, Podzim, se nám ve variaci ale vrací z prologu ta stylizace lidského subjektu jako nějakého mluvčího, který přímo promluvá ke čtenářům a burcuje jak nějaké akci. Opevněte svoje těla, vy, kterým srdce skamenila. Jo? Takže zatím jsme měli tři básně, jednu býtnickou, jednu přírodní liriku a jednu variaci na renesanční téma. A opět otočíme stránku, pomyslně, protože já to mám jenom v karmériově. A pro změnu následuje milostná veršovánka jo, o spalé něžnosti, ve které najednou lidský subjekt neadresuje nějaké publikum, ale je nějaká jeho milenka, nejspíš. Opět cituji. Neony zvoní klekání, v tvých očích vycházejí hvězdy a květiny, padají na zem mezi stíny, na břeh jezera, kde rozterá kosí a kmín, kde dřevaři po skončení práce pijí kořálku z jeřabin že v tvých očích vycházejí hvězdy a květiny. Tady už neoslovujeme gen nějakou generaci nebo veřejnost nebo čtenáře, ale intimní nějaká scéna, že A všimněte si taky mimochodem, jak elegantně dokáže hrabě přeskočit od neonů až krákosí na břehu jezera a dřevařům a jejich každodenní práci. A to všechno ještě navíc v rámci nějakého milostného vyznání. No. A v následující básni, romance, zase hrabě se vrací k té své snad až jako cynické tóníně. níně. Bere dva klasické básnické obrazy. Noční oblohu a personifikovaný měsíc. Tohle známe už ze staré čínské poezie nebo antické poezie. Vždycky tam máme nějakého toho kamaráda měsíčka. Nebo, Ale oni ukazují jako opilce. Což cituji. Vybledlá noční obloha, kymácí se jako opilý kazatel. A hvězdy. I na tu dálku jsou cítit okurkovým lákem. Krasavec, bílý měsíc, si strčil dva prsty do krku. Takový fešák a zvrací. No a po tomhle rošťácky opileckém úvodu následuje pasáž, kde se lirický subjekt staví do role nějakého cirkusového klauna nebo kouzelníka a vracejí se exotické motivy, no, jako třeba tam piruety kormoránů, tam je pěkné spojení. A to by nám obě asi mohlo připomenout, že meziválečné poetisty, Sajfrta, Bíbla nebo Nezvala. To je taky jo, jeden velký cirkus a exotika. Inže, v poslední třetině se poetika básně zase úplně promění. A z civilní. Když po představení toho našeho klauna či kouzelníka vstane jeden z diváků a řekne mu, že se snaží marně, že oni diváci vědí, že jsou to jen iluze a není to žádná skutečná magie. Jo? Navíc tedy hrabě používá i značenou přímou řeč a celá závěrečná třetina té básně úplně postrádá básnické prostředky jo? a působí spíš jako proza zalomená ze zvyku do veršů zvlášť ve srovnání s těmi těžkými metaforami básně podzim, no, tam ten tuberkulózní měsíc třeba, nebo s patosem variace na re renesanční téma. Mm. A takhle to zkrátka pokračuje napříč celou sbírkou. Občas se vrací přírodní lyrika, občas se vrací býtnická poetika, drogy, alkohol a jazzová hudba či blues. Objeví se i dílčí nové motivy. No, v básni blues na památku Vladimíra Majakovského je to třeba sebevražda, šílenství, Básení infekce je zase takovým bizarním nebo až groteským příběhem, upomínajícím částečně na France Kavku, ale částečně třeba i na Volkera, Seiferta a jejich variace na příběhy umírajících vojáků. A obecně platí, že ta sbírka vyznívá spíš melancholicky, pesimisticky nebo depresivně. Konec konců jmenuje to blues pro bláznivou holku. Víte, kolik bluesových muzikantů potřebujete na výměnu žárovky? Dva, Jeden je vymění druhý napíše písničku o tom, že ta stará žárovka byla lepší. A co se ale dneska snažím sdělit především je to, že sbírka blues pro bláznivou holku je neuvěřitelně politematická a nesourodá, nekoherentní a nemá smysl pokoušet se hraběte jak škatulkovat. Ať už jako českého Ginsberga, nebo nového Máchu, nebo Viona, nebo prokletého básníka, nebo jakékoliv jiné jméno, které jsem dneska zmínil, Volker, Orten, kdokoliv. A zároveň by se ale dalo považovat možná i za slabinu to, jak hrozně moc je ta sbírka roztříštěná nesourodá. Ale to je samozřejmě dané tím, že zkrátka hraběho díla je torzovité a různí editoři si s ním různými způsoby pohrávali a nevíme pořádně ani to, jestli hrabě zamýšlel sbírku vydat tak, jak je, nebo na ní chtěl ještě pracovat, rozšiřovat ji. Jo, má konec konců jenom 12 básní, to je dost málo. Případně třeba rozdělit na několik oddílů, které by potom byly nějak tematicky uspořádané. Že? To je velice běžná praxe u básníků, že vydají sbírku, která má třeba tři oddíly a tady by třeba jedna byla býtnická, jedna by byla lirická poezie, přírodní a jedno by bylo milostná poezie. Nevím. Pokud jste ale blues pro blázní holku jak se ho přečtěte, protože je to na jedné straně relativně snadná poezie, která není náročná na pochopení. A na druhou stranu je radost to číst jednak kvůli té melodičnosti, jazzové, hudebnosti těch veršů, ale taky proto, jak je různorodá. Protože u hraběte se vám nestane to, co se stává u některých jiných básníků, tedy že při četbě máte pocit, že je to jinými slovy pořád to samé dokola, nebo že básník vykrádá sám sebe. A když jsem říkal, že to je to relativně snadná poezie, tak to na druhou stranu neznamená, že by byla až příliš jednoduchá a nepředstavovala by nějakou interpretační výzvu. Některé verše nabízejí různé interpretace ta roztříštěnost celého svazku tomu taky nepomáhá. Protože se často nemáte čeho chytit v rámci kontextu díla. A ještě poslední věc. Já jsem slyšel nebo četl jako celkem hodně hejtů na adresu Hraběte. Dokonce i od celkem uznávaných básníků, ale většinou to nebylo nic konkrétního. Byly to takové poznámky ve stylu, že hrabě je přeceňovaný a že to nebyl žádný skutečně velký básník. Takže pokud tenhle názor sdílí i někdo z vás, tak mi když tak napište důvody. Já osobně si myslím, že hrabě je radost číst i interpretovat. A jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, nebo jste se z něj něco naučili, tak dejte like. Jestli ještě neodebíráte náš kanál, tak odebírejte. jestli chcete nějaký obsah navíc, nebo si se mnou chcete pokecat nebo zahrát nějakou hru, můžete nás podpořit na Patreonu. Takže tak, mějte se hezky, nepřekračujte hranice vašich okresů bez vytištěných a řádně vyplněných formulářů. A já tohle video natáčím ve čtvrtek, kdy jsem právě zjistil při raním pročítání zpráv, že Babiš chce navrhnout zrušení maturit, nebo de facto zrušení maturit, tak uvidíme, co z toho bude. On nejspíš jenom tak pláca, aby se nahnal politické bodíky a pak řekne, že maturity budou, protože ministr školství prostě ho neposlechl. Takže. Ale Uvidíme, když maturity nebudou, tak se ho budeme víc věnovat nějakým těm filozofickým nebo literárně teoretickým tématům a, a nebudeme už dělat letos ty klasické maturitní rozbory. Uvidíme, co z toho bude, ono se to možná ještě změní čtyřikrát do toho června nebo kdy mají být maturity.